Dobrý den, vítejte u 1. únorového vydání týdeníku kabelové televize Hlinsko. Úvodem jsou připraveny zprávy. Slavnostní nálada a zároveň netrpělivost v očích prvňáčků, kteří se nemohou dočkat svého prvního hodnocení ve škole, pololetního vysvědčení. Končila poslední přestávka a třídní učitelky Světluše Hudcová a Dáša Soukupová si z kabinetu do tříd přinášely něco přes 20 listů důležitých dokumentů. 29. ledna jsme zavítali na čtvrtou vyučovací hodinu do 1. A a 1. B základní školy Reslova v Hlinsku. Děti se snažily trpělivě sedět na svých místech, přesto se trošku pošťuchovaly, poposedávaly plny očekávání, jak asi právě to jejich vysvědčení dopadne. Paní učitelka se na své žáčky usmála, nejdříve pochválila celou třídu za zvládnutí prvního pololetí a řekla, že kromě vysvědčení na ně čeká vzadu na stolečku spousta barevných odměn, třeba za pracovitost, mimoškolní akce nebo hezké chování k druhým. Proslov k dětem prokládala otázkami, na které jí spontánně odpovídali. A pak už následovalo vlastní předávání. Nejprve dostali vysvědčení holčičky, protože holčičky mají přednost, a hned po nich přišli na řadu galantní kluci. Všichni si opatrně ukládali vysvědčení do průsvitných desek a pak teprve je ukazovali kamarádům. Paní učitelka si s každým žáčkem popovídala, pochválila ho, povzbudila, každý rozhovor byl osobní a děti motivovala k další práci ve škole i k procvičování matematiky, písmenek nebo čtení doma. Děti se tvářily spokojeně, těšily se, až známky ukážou rodičům, prarodičům a sourozencům. Potom paní učitelka přišla k předávání dalšího vysvědčení, tentokrát sportovního, na které měly děti hodnocení z 10 sportovních disciplín. Škola se zapojuje do projektu olympijského víceboje a děti jsou vedeny k pravidelnému pohybu. A jaký pohyb nebo sport si vybrali o nadcházejících pololetních prázdninách, už jsme nechali na nich. Nejšikovnějších ve třídě, samé jedničky, gratuluju. To mámka bude mít velikou. V rámci vzdělávacího programu Diplomaté ve školách navštívil v pondělí 2. února Hlinecké gymnázium americký diplomat, současný ředitel amerického centra při ambasádě Spojených států v Praze Nicolas von Mertens. Setkání ve spolupráci s Hlineckým gymnáziem zorganizovala místní knihovna, na jejímž dětském oddělení se přednáška diplomata se studenty uskutečnila. Projekt Diplomaté ve školách nabízí právě americké centrum při ambasádě Spojených států amerických, co by vhodné doplnění anglického jazyka, případně i jiných hodin. Přednáška probíhala samozřejmě v anglickém jazyce. My name is Nick von Mertens and I work at the US Embassy in Prague. Studenti s americkým diplomatem prodiskutovali americký politický systém, školství i zahraniční politiku. Hovořilo se také o práci diplomata, jak se stát diplomatem a co ambasády vlastně dělají. Na konci své návštěvy doprovodili studenti Hlineckého gymnázia diplomata na Betlém, provedli ho místním skanzenem a všichni si nakonec prohlédli expozici masopustu v jedné z chaloupek, kde dostali zajímavý výklad o tomto obyčeji zapsaném na seznam UNESCO. Druhá řádná schůze Rady města Hlinska, konaná v tomto roce, se uskutečnila dne 27. ledna. Radní vzali na vědomí zápis z jednání sociálně-zdravotní komise Rady města, dále vyhlášení zadavacího řízení zakázky malého rozsahu na opravu místní komunikace Blatno nebo stanovisko odboru vnitřních věcí Městského úřadu Hlinsko k trvalému pobytu jednoho ze zvolených zastupitelů. Rada města schválila uzavření smlouvy o advokátní úschově peněžních prostředků na koupi administrativního objektu na stavební parcele číslo 2231 a přilehlých pozemkových parcel nebo uzavření smlouvy o právu provést stavbu mezi správou železniční dopravní cesty Praha a městem Hlinsko. Zastupitelstvu města radní doporučili ke schválení koupy zmiňovaného administrativního objektu a také návrh rozpočtu města Hlinska na letošní rok. Období masopustu začíná 7. ledna hned po svátku Tří králů a končí masopustním úterým před popeleční středou. Na Hlinecku máme doloženy popisy masopustních obchůzek a masek z první poloviny 19. století. V některých vesnicích se konají spontánně po několik generací v téměř nezměněné podobě až do dnešních dnů.
V sobotu 31. ledna proběhly hned 3 masopustní obchůzky, a to ve skanzenu na Veselém kopci u Hlinska, v Hamrech a ve Vítanově a Stanu. Na Veselém kopci jsme mohli zhlédnout skupinu masopustních masek z Vortové u Hlinska. Obchůzku povolila Ilona Vojancová, která se zmínila i o tom, že masopustní obchůzky mají tradici už v předkřesťanských dobách. Souvisejí s odchodem zimy a příchodem jara. U každé zroubených chaloupek Laufr se ženou žádali hospodáře o návštěvu domu, popřáli štěstí a zdraví. Modří a červení Turci zatancovali za doprovodu tradiční hudby před obydlím takzvané kolečko. Podle tradice musí při tanci vysoko skákat, aby vyrostl vysoký len a vysoké obilí. Návštěvníci, kterých se na Veselém kopci letos sešlo rekordních 2300, se mohli občerstvit v hospodě na Vejměnku, kam je i letos přilákala vůně staročeské zabíjačky. Bujaré veselí, radostný smích, troubení slamáku a píšťalky komíníku zazněly v sobotu také v Hamrech u Hlinska. Průvod byl zahájen o 7:30 ráno u trávníčku, odkud se masky přesunuly k bydlišti ženy, což je muž převlečený za hospodyni. V Hamrech, podobně jako ve Vortové, chodí v souladu s tradicí za masky jen muži. Následně skupina pokračovala ke starostovi, aby průvod povolil. Letošní masopustní veselí proběhlo za pravého zimního počasí a dostatku sněhu, ve kterém maškarádi vyválili přítomné ve sněhových závějích. Dopoledne svítilo sluníčko, odpoledne se pořádně rozchumelilo a koblihy, chlebíčky nebo i sklenička něčeho ostřejšího přišly všem k duhu. Také Vítanov a Stan ožili 31. ledna masopustním průvodem. Tady jsme mohli potkat v masopustních kostýmech také ženy a děti. O občerstvení se průběžně starala pojízdná prodejnička klobásek s křenem a horčicí, která lákala nejednoho návštěvníka. Hraz popoháněl kobylku, židé prodávali, nabízeli holení nebo obrázky pro pány, komíníci a slamáci mazali přítomné sazemi, to vše za doprovodu dechovky a smíchu a povídání přihlížejících. Celodenní rozpustilá obchůzka končí poražením masky zvané kobylka za účasti Rasa a Žida. Hras přečte testament obsahující domnělé hříchy kobylky, ve kterém humorně reaguje na dění ve vesnici. Potom jí srazí čepici. Kobylka se svalí na zem. Ostatní masky kolem ní položí čepice a tančí na smutnou písničku. Následně kobylku oživí douškem živé vody, ta vyskočí a vesele tančí s ostatními maskami i přihlížejícími. Porážení kobylky je vlastně symbolické poražení zimy a vzkříšení kobylky symbolizuje začátek jara, začátek nového života. Masopustní obchůzka končí a maškarádi pozvou všechny přítomné na večerní zábavu. V sobotu 31. ledna se v Hlinsku uskutečnil další z řady letošních plesů, a to myslivecký bál. V prostorách Hlineckého multifunkčního centra tuto společenskou událost uspořádali členové Českomoravské myslivecké jednoty mysliveckého sdružení Vítanov. V předsálí si bylo možné prohlédnout zvěřinu okupující přední místa v očekávané myslivecké tombole. Nechyběly dva statní divočáci, srnka či pestrobarevní bažanti a divoké kachny. Tombola ale nabídla i mnoho dalších zajímavých cen. Vedle tomboly bývá velkým lákadlem mysliveckého plesu také zdejší kuchyně, nabízející vybrané lahůdky připravené jak jinak než ze zvěřiny. Již 13. myslivecký bál nabídl také patřičné společenské vyžití, ať už na tanečním parketu nebo třeba u baru. O hudební doprovod se v hlavním sále multifunkčního centra starala kapela Trampoty. Plesová sezona zdaleka nekončí. Tento víkend si sice od plesu v Hlinsku odpočineme, neboť prostory multifunkčního centra zaplní taneční soutěž Hlinecké a únorové Géčko, ale již v týdnu příštím se uskuteční dva další plesy. Prvním z nich bude společný ples Centra denních služeb Motýl a Domova seniorů Drachtinka ve středu 11. února. Tím druhým bude letošní druhý studentský ples Gymnázia KV Rajze, a to v pátek 13. února.
Nyní krátce ze sportu. Pro hlinecké hokejisty byl druhý čtvrtfinálový zápas ze středy 28. ledna možností srovnat sérii na 1-1. Prohra však znamenala 2-0 na zápasy pro soupeře, který byl tedy již jen jedno utkání před postupem do semifinále. První třetinu začali domácí před velice pěknou diváckou kulisou dobře. Již v první minutě vedli 1-0 po přesné přihrávce Pazderina Budeše, který překonal Amenta Blafákem mezi nohy. Hosté vyrovnali na 1-1 po chybě domácích obránců. Při hře 4-4 v 18. minutě Tulis dostal puk k Pazderovi, jehož střelu dorážel Vondráček 2-1. Druhá třetina do 30. minuty přinesla šance na obou stranách, ale pozorní gólmani nepřipouštěli změnu. Hosté vyrovnali brankou Plcha v přesilové hře ve 32. minutě po zaspání hlinecké obrany. Domácí však mohli jít opět do vedení po akci Bureše s Havlem, ten však svoji kličku doleva neproměnil. Ve 36. minutě hosté opět proměnili přesilovou hru a zvýšili na 2-3. Ve 39. minutě se domácí po tlaku před Amentem opět prosadili a Hron, který si vyjel oblouk zpoza branky, umístil svoji střelu přesně nad brankářovo rameno. 3-3. Po dvou třetinách byl tedy stav srovnaný a začínalo se od začátku. Již první minuta přinesla provokaci Kiše, když po dopískání nastřelil pukem protihráče. Domácí mohli výhodu potrestat, ale Ament šanci Havla opět vychytal. Tedy pak platilo staré známé, nedáš dostaneš. Ve 48. minutě chrodimští využili tlaku ve třetině a Králíček svojí druhou brankou poslal hosty do vedení 3-4. V následujících minutách hosté využili přesilovou hru a zvýšili na 3-5. V 55. minutě udeřilo z přesilovky hostí po druhé a bylo prakticky rozhodnuto 3-6. Hosté ještě na závěr potrestali několik faulů domácích další brankou v 59. minutě a stanovili konečný výsledek na 3-7. V neděli 1. února se hrálo třetí čtvrtfinálové utkání, které Chrudim na domácím ledě s přehledem vyhrála 9-3 a postoupila tak do semifinále. Ke svému konci se blíží letošní lyžařské kurzy lyžařské školy Ski Fanatic pro základní i mateřské školy nejen z Hlinska, ale i okolního regionu. Do zdejšího ski areálu tak po několik týdnů mířily autobusy s dětmi z Hlinska, Slatiňan, Chrudimi, Pardubic i dalších míst. Tento týden se dopoledne i odpoledne v areálu hlineckých sjezdovek uskutečnily předposlední lekce. V týdnu příštím, tedy od 9. do 13. ledna, se budou konat lekce závěrečné, spojené s lyžařským karnevalem a předáváním diplomů a odměn. Absolventi lyžařského kurzu tak budou moci hned v týdnu následujícím zužitkovat nabité zkušenosti během týdenních jarních prázdnin. Celý kurz trvá 6 týdnů a jednotlivé lekce jsou vždy dvouhodinové. Malí lyžaři i snowboardisté si nejprve osvojili základní dovednosti a poté se dle svých schopností rozdělili do menších skupinek, kterým se individuálně věnovali jednotliví instruktoři. Ze zpravodajství je to pro tento týden vše, nashledanou u příštího vysílání.